Dobrý den, toto video je určené k nastavení zabezpečeného připojení k síti EduRom na Vysoké škole ekonomické v Praze a je to proti útokům třetích stran. K realizaci tohoto postupu budeme potřebovat Windows 10, připojení k internetu a prohlížeč. Otevřeme si prohlížeč a pokud ještě nemáme heslo pro EduRom nebo si ho chceme změnit, je třeba jít na stránku -e heslo a tam se nám otevře formulář, pomocí něhož si můžeme heslo právě změnit nebo nastavit. Dále si otevřeme novou záložku a stáhneme si konfigurační program ze stránky cat.eduram.org a i hned se nám nabídne stáhnout si svůj instalační program. Vybereme domovskou organizaci, pro nás je to tady Vysoká škola ekonomická v Praze, a nabídne nám stáhnout si instalátor právě pro Microsoft Windows 10. V případě, že vám to z nějakého důvodu nenabídne Windows 10, můžeme rozkliknout položku pro všechny platformy a vybrat tu. Kterou potřebujeme. Následně si program pustíme a pokračujeme dle instalačních instrukcí. Je to velmi jednoduché, aplikace se dokončí sama, pouze stačí vyčkat. Tak a nyní máme správně nakonfigurovanou síť Eduram pro použití na Vysoké škole ekonomické. A nyní se můžeme tedy připojit do sítě Eduram, to znamená, musíme být v dosahu sítě Eduram. A při prvním přihlášení to po nás, bude po nás bude, vyžadováno jméno a heslo. A nezapomeňte u jména napsat zavináč vše.cz. Pokud si nechcete stahovat konfiguračního asistenta, můžeme nakonfigurovat připojení ručně a návod najdeme na stránce edurom.vše.cz a najdete tam i rozepsaný tady ten návod.